Ahoj. Já mám dovču, tak je už ne, tati. Já mám dovču, tak má půjde normálně do školky. Protože já s Vlastou budu dělat dole ten záchod, nevím, jestli přijde už zítra nebo pozítří, ale prostě já Zdenka sice jde učit, ale já bych byl doma, tak já si pro ní ve 12 přijdu, tak to nemá cenu už. Ale já mám dovoleno a ve středu oni mají nějaký výlet, takže ve středu ne. Ano, zítra už jsem doma a máma volá ve středu, říkám ve středu určitě ne, protože mají nějaký výlet. Jo. Jo, jasně, tak jo, a v pátek je svátek potom, že jo, to. No, jasně, samozřejmě.